Já to nehraju. Dva na krátky. To znamená, jenom se smoka, hodím si flash spadnu, jo? Byli dva na krátky. Ještě jeden tam bude, ne? Ještě jeden tam. On šel jeden podle mě na hard, pro tu hardsku na mid. Jste down? No, flash. Whatever. Ty, já jsem se lekl úplně. Sakra. Tak jo, s kým do B-čku.